Na základě dobré předchozí zkušenosti jsme se přijeli podívat na další zakázku studia Simple Interiér. Majitel bytu, nadšený jachtař, požádal o barevné a dispoziční řešení interiéru bytu 2+KK, přičemž neočekává žádné rozsáhlé stavební úpravy. Barevné řešení má být inspirováno Středomořím a námořní tematikou. Jsme v hlavní obytné části. Je to teda obývací část spojená s kuchyní. Tady odtud my jsme vlastně vyšli při volbě barev. Zůstali jsme u odstínů tmavě modré a hnědé. Oba dva ty odstíny jsou vybrané vlastně ze vzorníku Impuls firmy Head. A použijeme je na protější stranu. Celá protější strana bude v té tmavě hnědé a jenom pruh bude v modré a ten pruh tam bude proto, že nám bude oddělovat tu jídelní část od té obytné. Ta jídelní tady doteďka nebyla, tu my budeme vytvářet nově. Teď jsme v nejmenší a druhé místnosti bytu. Je to ložnice. Má obdélníkový tvar, takový dost nešikovný. Na jedné straně máme vestavěné skříně a vlastně skoro celou druhou stranu zabírá okno. Místnost je úzká, takže tady jsme se rozhodli použít opět tmavě hnědý odstín ze vzorníku Impuls firmy Head, stejný jako vedle v obývací místnosti. A použijeme ho na celou stěnu s oknem, aby jsme docílili efektu vlastně zkrácení místnosti. Jako druhý odstín tady jsme zvolili zase barvu béžovou ze vzorníku Head Classic Color. Teď jsme v předsíni. Sem jsme zvolili tmavě modrou barvu ze vzorníku Head Impuls a použijeme ji na tuhle stěnu. Ta bude sloužit později jako věšáková stěna. Do téhle části přijde zrcadlo a tady budou potom háčky. Ve zbytku předsíně, stejně jako na stropy všech zbývajících místností, bude použita bílá barva Classic od firmy Head. V koupelně je malinká, tady použijeme opět tmavě modrou barvu Head Impuls a projedeme s ní vlastně pruhy kolem celé koupelny. Tím dojde i k tomu, že malinko se nám sedne strop. Dál tady dojde k výměně zástěny nad vanou a zrcadla přibydou nějaké poličky. Zbytek koupelny opět bude vymalován bílou barvou Classic od firmy Head. Majitel bytu byl překvapený, jak jsme naplnili jeho představu. Barvy inspirované Středomořím působí svěže a současně uklidňujícím dojmem. Děkujeme studiu Simple Interiér za trpělivost při natáčení a majiteli bytu za zapůjčení prostor.